Tak já vás vítám v divadle Spejbla u Hudvínka, kde se teď nacházíme a kde vlastně připravujeme nový představení pro dospělý Hotel Spejbl, který je založený hlavně na loutkách, ale trošku jsme to posunuli k modernějším postupům, kdy využíváme počítač k ovládání loutky, využíváme optického klamu třeba zoetropu, který jsme vyvinuli s Průšalabem, kdy se jedná vlastně o animační buben, princip starý, dejme tomu 400 let. Tenkrát se točil v podstatě na kliku a my už jsme to posunuli trošku dál, že nám to ovládají motorky. Ovládání zoetropu je bezdrátové, tak aby bylo možné jej zapínat a regulovat pomocí stejného systému, který v divadle ovládá například světla, hudbu anebo oponu. V zoetropu najdete několik prvků, ze kterých v Průša Research stavíme 3D tiskárny. Při realizaci podobných projektů je volíme jako první možnost, jelikož je máme velmi dobře otestované. Celá stavba zabrala bezmála 130 hodin. Dalších 120 hodin zabralo modelování, tisk, opracování a barvení 12 postaviček v jednotlivých animačních oknech. Tato animace má představovat stísněný pocit z prostoru výtahu a spolu s dalšími výjevy znázorňuje duševní poruchy Josefa Spejbla tak, jak je popisuje divadelní hra. S Průšalabem jsme vyvinuli třeba zaznamenávače, což je zároveň loutka, která se zase řídí přes mixážní pult a přes program, takže on píše, hejbe hlavou a je to vlastně animatronická loutka. Samozřejmě ty klasické loutky jsou pro nás priorita, to asi v životě neupustíme, ale tyhle ty technologie nám umožňují zvládnout věci, které už nejsou v možnostech omezeného počtu lidí.